Vzhledem tomu, že jsem se rozhodl pro dráhu vojenského pilota, jsem strávil 4 roky na Vysoké vojenské letecké škole v Košicích. A tam už jsem začal lítat na vrtulnících. Nejdříve to byly vrtulníky Mi-4, ještě staré, krásné, pístové. Potom to už byly vrtulníky Mi-2 a po ukončení školy jsem nastoupil potom k 11. vrtulníkovému pluku. A tam už jsem začal lítat bitevní vrtulníky Mi-24. Po ukončení vlastní činnosti u 11. vrtulníkového pluku jsem nastoupil u 3. sboru taktického letectva. Tam jsem zastával funkci inspektora vrtulníkového letectva v roce 1997, kdy jsme nasazovali naše vrtulníky. V rámci mise SVOR jsem nastoupil v únoru 1997 do Bosny a Hercegoviny. Naše vrtulníky potom byly zařazeny do mnohonárodnostní divize Jihozápad. Působili zpočátku ve Veliké Kladuši spolu s kanadským kontingentem, později se přesunuli. Byla to obrovská zkušenost, co se týkalo operačního nasazení, vlastně prvního operačního nasazení našich vrtulníkových jednotek vůbec v historii. Hned po návratu jsme v roce 1999 se zúčastnili jednoho cvičení, které probíhalo v březnu, od 1. března, tuším do 21. března na severu Itálie. Bylo to cvičení Cooperative Adventure Express 99. Bylo to cvičení sil okamžité reakce na to. Zajímavé na tom bylo to, že jsme tam nastoupili jako stát Partnerství pro mír, PFP Nation, a cvičení jsme ukončili jako plnohodnotný člen NATO. Pro mě to bylo ještě o to zajímavější, že jsem měl tu možnost prvně poznat práci na taktickém operačním centru. V té době jsem ještě nevěděl, že toto taktické operační centrum se stane mým domovem pro dalších 3,5 roku po té, co jsem nastoupil na velitelství sil okamžité reakce v Heidelbergu. Tam jsem vlastně odlítával 1. června, nicméně už 3. června se všemi náležitostmi jsem odlétával do Albánie, kde v té době bylo velitelství sil okamžité reakce rozmístěno a tvořilo jádro sil AFOR, které v té době působily na území Albánie, kde pomáhali právě s humanitární krizí, hlavně co se týkalo zabezpečení uprchlíků, zabezpečení uprchlíckých táborů. A to byla práce, kterou jsem vykonával další 3 měsíce až do ukončení operace v Kosovu. V roce 2002 byly ukončeny činnosti okamžité reakce, které byly potom nahrazeny novým konceptem, který dodnes nazýváme a který používáme, a to je koncept NATO Response Forces. Poté jsem v říjnu roku 2002 nastoupil na generální štáb jako vedoucí referátu vrtulníkového letectva. Pokračoval jsem dál ve rozvoji vrtulníkového letectva na modernizačních projektech jednotlivých a potom samozřejmě i na změnách koncepce rozvoje armády České republiky. V roce 2005 jsem ještě dostal tu možnost studovat vojenskou školu, leteckou vojenskou školu ve Spojených státech, a to bylo opravdu velkým přínosem pro mé vzdělání. Musím říct, že to byla opravdu velmi kvalitní škola, kvalitní studium, a to Air Command and Staff College v Maxwellu v Alabamě. Dodnes na to velmi rád vzpomínám. Bylo to opět mnohonárodnostní prostředí, bylo tam víc jak 63 zahraničních posluchačů, se kterými jsem se v pozdější době setkával, a to i při svém působení, ať už to bylo v Afghánistánu nebo na různých cvičení. A dodnes musím říct, že jsme v kontaktu a rádi se vídáme. A v roce 2006 bylo naším úkolem také připravovat kontingent pro převzetí vedoucí úlohy na mezinárodním letišti v Kábulu v Afghánistánu v rámci operace ISAF. Musím říct, že na tuto operaci jsme se připravovali velmi pečlivě. Šlo o takový krok do neznáma, protože to bylo vlastně poprvé, co armáda České republiky přebírala vedoucí úlohu na jakémkoliv letišti, zahraničním letišti. Musím říct, že začátky našeho působení v Afghánistánu nebyly vůbec jednoduché. Nicméně na to velmi rád vzpomínám, zvláště na ten kolektiv lidí, který tam se mnou byl. Součástí naší práce také bylo, kromě jiného, odbavování letounů, přeprava nákladů osob, to vše, co jsme organizovali, a samozřejmě
také v první řadě udržet bezpečnost letiště. O bezpečnost letiště se nám starala a musím říct, že výborně belgická rota, bylo to 250 belgických vojáků, kteří odvedli vynikající práci. O tom svědčí i to, že během naší mise se nestalo nikomu na letišti vůbec nic. Byli to opravdu profesionálové na svém místě. Nebylo to jednoduché, nebyl to jednoduchý čas. Dodnes sami víte, že Afghánistán není bezpečným místem. Nebylo to ani za doby, kdy jsme působili v naší misi. Nicméně musím říct, že to byla mise, na kterou člověk velmi rád vzpomíná. A je to právě díky lidem, které tam potkal, ať už to byli místní lidé, protože jsme tam spolupracovali s Afgánskou národní armádou a dodnes s nimi spolupracujeme. O tom svědčí nasazení našeho operačního a výcvikového týmu, který působí dodnes z kábulského letiště. V roce 1989 jsem působil jako důstojník operační skupiny motostřelecké divize a v následujících letech dochází k radikální změnám nejen ve společnosti, v armádě a celý tento proces se odrazil i v mé následující kariéře. Již v roce 1994, kdy dochází k přechodu divizního systému na brigádní, jsem byl zařazen jako náčelník oddělení výcviku mechanizované brigády a vybrán do skupiny důstojníků, která byla připravována do struktur pro NATO. Celý tento proces vyvrcholil v roce 1998, kdy na velitelství AFCENT v holandském nebo v nizozemském Brunsumu byl vytvořen prvek PSE, Partnership for Peace Staff Element, na kterém se sešli důstojníci nových partnerských států, mezi nimi nově přistupujících států České republiky, Polska a Maďarska. Po vstupu do NATO jako příslušník členského státu NATO jsem pokračoval na funkci na velitelství AFCENT na národním zastoupení, kde jsem vykonával funkci vedoucího národního zastoupení. Po návratu v roce 2001 jsem byl ustanoven na funkci náčelníka odboru operační a bojové přípravy a podílel jsem se na certifikačním procesu, kdy divize byla vysleněna ve prospěch NATO. V roce 2002 po rozhodnutí ukončit činnost velitelství divize jsem byl ustanoven na funkci zástupce náčelníka správy doktrín při ředitelství výcviku a doktrín ve Vyškově. Zde jsme zahájili novou práci, která do té doby nebyla v armádě České republiky rozvíjena a naším úkolem bylo rozvíjet systém doktrín v souladu se standardy NATO. Na základě pražského summitu v roce 2002 je schválený koncept pro Centra of Excellence, který Česká republika realizovala v letech 2004 až 2006. V této době je ve Vyškově na Moravě vytvořeno Centrum ochrany proti zbraním hromadného ničení, které je v roce 2007 akreditováno Severoatlantickou radou. Tím na území České republiky vzniká první mezinárodní vojenská organizace pod hlavičkou NATO. Hlavním úkolem centra je podpora transformačního procesu NATO v oblasti CBRN, to je Chemical, Biological, Radiological and Nuclear. Moje zkušenosti s působením na mezinárodním velitelství jsou velmi pozitivní a člověk si odnáší nejen pracovní zkušenosti, ale i mnohé soukromé zážitky a vztahy, které v té době naváže, přetrvávají několik let. Osobně jsem navázal řadu přátelských vztahů s důstojníky členských států NATO a s mnohými z nich udržují kontakt do dnešní doby. Po začátku mé kariéry v Liberci jsem strávila skoro 12 let a zapojila jsem se do činnosti nejenom chemiků jako takových, ale hlavně jsem byla přizvána k tvorbě 9. roty chemické ochrany.
To byla speciální jednotka, která se tvořila v roce 1998 na podzim a byla to vlastně první profesionální jednotka, která měla tu čest, že byla začleněna v roce 1999 hned při našem vstupu do NATO do sil takzvané okamžité reakce. Tato jednotka byla specifická pro mě tím, že jsem tam já dělala vlastně personální manažerku, to znamená, že jsem nabírala kluky a holky k této plně profesionální jednotky, což v té době v tom roce 1998 nebylo ještě u nás zcela, nebo bylo to zcela ojedinělé. A hodně velká specifika byla ta, že vlastně tato chemická jednotka se musela postarat sama o sebe v průběhu prvních třech dnů jakéhokoliv nasazení. Takže v této jednotce byly nejenom čety ryze chemické, jako dekontaminace a dezaktivace, ale byly tam čety velení, byly tam třeba čety logistické podpory, což tvoří nebo mělo to velký vliv, jaké lidi vybrat, jak postavit vůbec organizační strukturu té 9. roty chemické ochrany. Tahle jednotka vlastně poprvé byla nasazena nebo poprvé byla vyzkoušena v rámci SFOR 2, to znamená mise vlastně na udržení stability míru, což bylo velmi důležité, ale je pravda, že tam nepůsobili vyloženě jako chemici, ale spíš to vyzkoušeli jako klasická rota mechanizovaná. Takže šlo spíš o to, abychom se dali dohromady a abychom nějakým způsobem začali fungovat jako profesionální jednotka, protože tady tohleto skutečně v tom roce 1998 byla jedna z mála jednotek, která byla plně profesionální. Má kariéra pokračovala na generálním štábu, kde jsem dělala tiskovou a informační důstojnici nebo důstojníka. V roce 2000 jsem dostala nabídku, že bych mohla začít pracovat ve strukturách Aliance, což byla velká výzva. A po samozřejmě splnění veškerých požadavků jsem v roce 2002 v srpnu nastoupila na vrchní velitelství spojeneckých sil. V Belgii, v Monsu, zkrátka je SHAPE, pod kterým tady tohleto všichni nejenom vojáci už znají. A já jsem pracovala v mezinárodním štábu, to znamená, že vlastně při mém příchodu v tom roce 2002 jsem se dostala pod velení německé. Měla jsem kolegu Španěla, Itala, Američana a vůbec ten střed kultur, pro mě samozřejmě pochopitelně velmi nový, byl báječný, nebo prostě člověk najednou získal opravdu takovou mezinárodní náhled na řešení veškerých problémů. A takové to počáteční napětí, jestli tu angličtinu zvládnu nebo nezvládnu, jestli porozumím nebo neporozumím, když první dva měsíce mi měl zazvonit telefon a objevil se tam na displeji Reuters a teďka najednou okamžitě reagovat, proč ponorka se chytla do sítě někde kolem Švédského moře, bylo naprosto a mnohdy neřešitelné, jednak protože teda nejsem námořník, ale samozřejmě i pro tu angličtinu, tak bylo úžasné, když jsem zapochybovala o svých možnostech, tak se vedle mě postavil kapitán Mike Coleman a říká mi, ale ty si žádnou chybu neudělala, ty si odpověděla tak, jak si odpovědět měla. A už nechci od tebe slyšet, že si něco udělala špatně nebo že o sobě pochybuješ. Asi půl roku po mém nástupu došlo takzvanému change of command, což je ceremonie, kdy se mění vrchní velitel spojeneckých sil a přišel čtyřhvězdičkový James Jones. Byl to čtyřhvězdičkový americký generál, který se stal v současné době bezpečnostním poradcem amerického prezidenta Baracka Obamy. A protože je otevřený, nebo byl už v té době otevřený velmi médiím, tak pro něj, a protože razil samozřejmě zásadu, že nejenom Američané s ním mohou jezdit na různé služební cesty, tak jsem dostala tu výsadu, že jsem se účastnila spousty a spousty služebních cest právě s ním. Ta moje kariéra pokračovala s ním, doprovázela jsem ho do Afghánistánu, do Iráku, což byly obrovské zkušenosti pro mě, protože přece jenom, když jsem sloužila v misi v SFORu v Bosně, jak už jsem řekla, že to byla operace na udržení míru a stability, tak tam jsem dělala třeba personální práci. Samozřejmě starala jsem se zase o vojáky, což byla výborná zkušenost a záležitost, ale podívat se do Afghánistánu a Iráku, ať už jako doprovod novinářů, tak to bylo něco naprosto úžasného. Potkávala jsem během své kariéry úžasné lidi a teď zpětně se mi to možná i víc vrací a víc si člověk bere z těchto setkání. Já spíš jsem takový tvor asi, který spíš hledí do budoucna, co bude a tak dále, ale určitě mě všechno obohatilo a věci, co jsem si třeba myslela ve 30, teď už se tomu jenom pousměju, protože je to trošičku jinak a třeba to zase bude jinak, až mi bude 45. Základní službu jsem absolvoval v polovině 80. let.
potom jsem se vrátil do armády jako profesionál v roce 1994 s tím, že vlastně už jsem měl za sebou nasazení na Balkáně dvakrát v počátkem 90. let jako záložník. Ta mise vlastně působila na území Chorvatska po dobu války v Chorvatsku. Když nastoupily jednotky Spojených národů do Chorvatska, jsem se vrátil, později jsem absolvoval druhé kolo v této misi. To už bylo po dobu války v Bosně a v Hercegovině. Tahle mise po rozdělení Československa přešla pod Slovenskou republiku, takže já jsem se počátkem roku 1993 vrátil zpátky už do armády jako profesionál s tím, že jsem nedlouho potom, co jsem vstoupil do armády, jsem odletěl na 13 měsíců do Iráku s misí OSN, která měla za úkol ochraňovat humanitární program, hlavně pro území severního Iráku. Takže to byl můj vlastně druhý start vojenské kariéry. V Iráku jsem začal jako řadový člen mise OSN, později jsem se stal velitelem mobilního týmu, který měl za úkol doprovod konvojů s humanitární pomocí a zároveň pozorovatelské úkoly, jakmile vypukly konflikty mezi znepřátelenými kurdskými frakcemi. Končil jsem tam po 13 měsících jako operační důstojník sektoru Erbil, to znamená jeden z lidí, kteří plánovali činnost té samotné mise v sektoru Erbil. V období Vánoc roku 1994 opětovně vypukl konflikt mezi znepřátelenými frakcemi Kurdů na severu Iráku a já jsem vedl záchranné týmy, které evakuovaly příslušníky humanitárních organizací působících v severním Iráku z obklíčených míst a z míst bojů, tak, abychom je dostali do bezpečí, což byl účel a úkol naší mise. Na den přesně rok poté, co Česká republika byla přijata do NATO, já jsem nastoupil v Bruselu na velitelství NATO jako pobočník vojenského představitele České republiky při NATO. A pro mě to byla úžasná zkušenost, protože jsem měl možnost zblízka nahlédnout, jak NATO vůbec funguje, jak se dělá politika NATO. Spolupráce s mými partnery z ostatních zemí začala bezprostředně po mém nástupu, protože já jsem byl vlastně první Čech na té funkci. Asociace pobočníků NATO, která na velitelství působí, velmi rychle zaregistrovala, že někdo takový se tam objevil, takže velmi rychle jsem byl osloven a byla mi nabídnuta spolupráce a pomoc, což pro mě bylo úžasné, protože já jsem vlastně nevěděl, co všechno ta práce obsahuje. V roce 2004 jsem byl vyslán ke studiu na US Army Sergeant's Major Academy v El Pasu v Texasu, což byla další úžasná zkušenost, protože to je škola, která slouží k přípravě nejvyšších poddůstojníků pozemních sil Spojených států. Samozřejmě další obrovská zkušenost bylo mých 41 mezinárodních spolužáků reprezentujících 29 zemí z celého světa. Celá ta škola, včetně jazykové přípravy, trvala skoro 10 měsíců a určitě mi pomohla v tom, jak jsem potom mohl vykonávat svoji práci po návratu do České republiky, do Prahy. V roce 2006 se velitel NATO pro transformaci rozhodnul otevřít funkci vrchního praporčíka velitelství všem členským zemím NATO, přestože předtím byla, nebo do té doby byla vždycky vyhražena jenom pro Američany. Já jsem byl nominován za Českou republiku, a abych se účastnil výběrového řízení na tuto funkci a byl jsem vybrán, takže od května roku 2007 do současnosti působím v americké Virginii v Norfolku na velitelství NATO pro transformaci. Když se ohlednu za svojí vojenskou kariérou, tak musím konstatovat, že vlastně cokoliv jsem dělal v průběhu své kariéry, tak nějak přispělo k tomu, co dělám dneska. Nějak to určitě využívám při své dnešní práci a při svém dnešním působení v NATO. A já jsem měl opravdu štěstí na nadřízené a velitele, kteří se nebáli svěřit mi mnohdy zodpovědnosti, které do té doby byly třeba svěřeny jenom důstojníkům, a měl jsem štěstí na to, že mi byla dána šance, abych se prostě postavil některým výzvám, na které ani já, ani ostatní třeba rotmistři nebo praporčíci nebyli zvyklí. Moje vojenská kariéra začala na Vysoké vojenské letecké škole ještě v Košicích v Slovenské republice, protože jsem nastoupil ještě před revolucí v roce 1989. A po škole v roce 1993 jsem nastoupil do Žatce k útvaru 11. stíhacího leteckého pluku. Velice natěšen na
kariéru stíhacího pilota, ovšem bohužel počát první polovina 90. let zastihla letectvo ve velikém útlumu a tím pádem samozřejmě všechny piloty, kteří tou dobou byli u svého řemesla. Tudíž, když se zrušil stíhací klub v Žatci, tak jsem cestoval po několika leteckých útvarech a naštěstí v roce 1996 jsem skončil až tady v Čáslavi. Během školy jsem létal na proudových cvičných letounech typu Delfín a Albatros. Kvůli právě té recesi, o které jsem mluvil, tak jsem pokračoval létání na L39 Albatros až do roku 1998, kdy jsem začal létat na MiG-21 tady v Čáslavi. Opět z důvodu různých reorganizací jsem v roce 2000 skončil s létáním na MiG-21. Byla to úžasná zkušenost, ale otevřela se mi cesta pokračovat na letounu L159, což byla oproti MiG-21 úplně nová kapitola v našem letectví. Byl to první letoun, který měl skleněný kokpit, který měl používal prvky avioniky západních letounů. A já jsem měl možnost létat na tomto letounu, provádět vojskové zbraňové zkoušky, čímž jsem se mohl podílet na zavedení tohoto nového letounu do služby v českém letectvu. Na letounu L159 jsme se první větší akce v rámci NATO zúčastnili v roce 2002, kdy v Praze probíhal summit NATO, kdy vlastně naše letectvo mělo za úkol chránit všechny hlavy států zúčastněných toho summitu a spolu s Američanama a s MIGama 21 jsme nepřetržitě 48 hodin byli vlastně ve vzduchu. V roce 2003 proběhla první velká akce českého letectva, kdy jsme byli v zahraničí na mezinárodním cvičení v rámci NATO. Bylo to v Polsku, v Poznani, a tam jsme během 14 dnů provedli několik úspěšných misí, kdy jsme spolupracovali s letectvy vlastně celé aliance. 159 se ukázala jako letoun, který je velice moderní a velice sofistikovaný plnit úkoly společně s těmi letectvy západních států NATO, ale nicméně je to letoun pouze podzvukový a bylo nutné české letectvo obměnit novým nadzvukovým letounem. Vybral se JAS-39 Gripen, což nás piloty potěšilo, protože to je nový letoun. Je to letoun čtvrté generace, který byl poprvé nasazen vlastně operačně v českém letectvu. Tento letoun Gripen nahradil zastaralé MiG-21 v hotovostním systému protivzdušné obrany v rámci NATO a vlastně od roku 2005 drží nepřetržitě tuto službu tady v Čáslavi. Další úkol, který teď před námi je velký, v kterém doufejme dobře obstojíme, bude takzvaný air policing v Pobaltí, to znamená tato služba, kterou držíme tady v Čáslavi, protivzdušná obrana nad Evropou v rámci NATO, tak jelikož pobaltské státy nemají odpovídající letectvo, které by mohlo tento úkol plnit, tak se tam střídají jednotlivé státy aliance v čtyřměsíčních vlastně termínech a etapách a v květnu tam nastupujeme tady z Čáslavy s Gripenama.